Tomáši, vítej u dalšího videa. Ne, já jsem si nepřečetl ten popisek. Mně to přišlo na Instagram, tato mapa, tak jsem ti to jenom poslal. Tomáš mi včera píše a říká: hej Honzo, tuhle mapu natočíme zítra. A já, OK. A já jsem to dneska loadnul a tam. Ahoj, máme tady další díl Runmentia. Můj čas je 25 minut, ale možná to dáte i lépe. A jenom, že, OK, okay. Sounds fine. Wow. Dobrý, já žiju. Takže vítejte, vážení diváci, dneska hrajeme Runmentia. Tuhle mapu hrálo dohromady zatím asi tak 10 lidí. Je to druhý díl. To vyšlo včera. Aha, tak to bude tím. Včera večer to vyšlo. Máte se na co těšit. Čeká nás spoustu překážek a nemáme zatím hodnocení této mapy, takže můžeme počítat, že tahle mapa má zatím jako 0%. A 25 minut, pokud to autorka zjela za 25 minut, a my jsme předtím jeli tam tu za dvojnásobný čas, tak to zní jakoby jako já se nemůžu trefit z toho prvního checkpointu tady na tu šipku. Mě vždycky rozhodí ten kámen, musíš jet extrémně pomalu, what the fuck. Nebuď sladko, Tomáši. Hele, tady to zatím vypadá vanilkově. Jo, tady jsou ty zužující šipky. Jo. Stázka podle mě věděla, že se s ním nedostal a chtěla ti je ukázat. Hned na začátek, no jasně, jo, no, abych potom nepřišel. More! Můžu se zeptat, Tomáš, co to bylo? Ty zatočil myší. Jo, zatočil jsem myší. Ale nějak jako hodně silně. Jako hodně, no, hodně jako. Jsem měl hodně pomalu, takže mě to vyhodilo úplně, no. Tak nic. To se stává. Tady se to zužuje, kdyby to zajímalo, furt. Kamo, já... Kam? No tak to ses... No tak to snad! Jdeš zpátky? Ne, kamo, ale nevíš, co tě čeká, upřímně. Kamo, what the fuck? Kamo, co se stalo? Kamo, se úplně bugla ta motorka. Kamo, ty nevíš, co tě čeká. Reálně. Tohle je přesně úzký na jedno kolo té motorky. Ne. Ne. Mě to nečeká, já mám ještě práci nějakou. No ne. Pojď. Ty, jo, já už tě vidím. Jsem za tebou. Kamo, jak tady mám udělat tu zatáčku? To musíš jenom spadnout do toho... Jenom se hodně rozjeď a odraž se, ne? Myslíš? Jo, podle mě se odrazíš od té stěny a spadneš do té trubky. A tam si vezmeš ten člun. Zkusím dát prostě plný knédl. Yes! A to? Yes! První pokus. Baby, teď to čeká co tebe. Co tě? Kamo, to si děláš ze mě prdě? Co stalo, Tomáši? Kamo, já jsem pomalu najížděl na tu šipku. A okay. On najednou se sedl z té motorky. No tak jako nesmíš jet zase úplně pomalu. WTF? Hele, zatím tahle mapa je jednoduchý, okej? Okay? Nic vážného. Má čtvrtý checkpoint z 23. Tady je pár checků zdarma, předpokládám. To nemyslí vážně, ne, týpek. Kde je další checkpoint? Kamo, já na to nemám. Tomáši, good luck, já kamo, se kamo, já už byl prostě přímo za tebou. No. A jenom jsem se pomaličku rozjížděl nahoru, abych nespadnul. A on jako? Prostě sestoupil z motorky. Bo. Ještě si nebyl úplně za mnou, Tomáši. Ještě no tak tam... zbývala mi jedna šipka, tak to už bych dal, kdybych se normálně mohl rozjet. A neschodilo mě to. Možná kamo. Jo. No stoprocentně. Já jsem se tam rovnal právě, kvůli tomu jsem měl tak pomalu, že jo? Ježiši Maria. Hele, musíš jet pomalu až ve chvíli, kdy najíždíš fakt na to úzký. No jasně no. Jinak mezi těma šipkama, nebo mezi jakýmkoliv jakoby přechodem, mezi šipkou a úzkým, je většinou taková hranka a tam je lepší jet rychle. No, tak na té hrance podle mě se stoupil, podle mě si myslí, no jako, že padá. No to musíš jet rychle. Kámo, what the fuck? OK, nevzal mi to checkpoint, ale tohle jsem ještě neviděl. Tady je strašně moc boostů a looping, nebo něco jako looping, společně se skutrem. Krásný. Kámo, já na to... Já se bávám, že na tohle nemám nervy, tyhle. Tomáši, chce to cit? What the fuck? Jak tohle mám udělat? Mě to zabíjí? No já jsem čekal, že když mě někdo označí na té mapě, že to bude udělaný tak. Ne. Abych to mohl jako odjet třeba i. Ne, Tomáši, to byl bait. Ale vypadá to, že jsme našli tvoji novou slabinu. Úzké prostory. Myslel jsem, že blafuješ.
Kamo, jak tohle mám udělat, WTF? Mě to tady prostě zabijí. Dobrý je, že ta motorka, jakoby, nebo že ty šipky nejdou do strany, jako minule. Že když se jako narovnáš jednou rovně, tak se to dá přejet, víceméně. Yes, už to chápu, dobrý, stačilo v půlce odbočit doprava. Kamo. To až se sem dostaneš, já už ti budu radit. Já už vím, jak na to. Kamo, já jsem na konci té žluté šipky a je tady to hodně úzký. Okej. Okay. Co mám tam dělat? Jenom jakoby jsem ťukal Včko a normálně jsem se zastavoval, když jsem jakoby byl trošku vychýlený. Normálně jsem zastavil, mohl jsem dát Včko a Sko, pozor, je to obrácený a není tam na to moc prostoru. A nebo jsem si prostě couvnul, zatočil jsem si. Tam jakoby... Vstoupí z té motorky, že ne? Ne, nevystoupí. Tak jdem na to. Jdem na to. Pojď. Boost. Boost. Ne, co mě tam vychýlilo? Ještě tam špatně napojená trubka, ale... No tak. Špatně udělaná mapa. A je. To jsem se bála. Kámo, já to nechci jednou. Yes. Nespad... Jo. Nice. Super. Jako některé věci by se daly prečítnout, tak třeba to prečítnout, ne? Tohle je tohle trubka, který sem jde čítnout. Tak to čítni. Já čekám na tebe takhle aspoň. Ty pak můžeš čítnout. A máš to jel fakt třeba 30 let. Myslíš, že když nabourám do té trubky ze zvenku, že mi to dá ten člun? Nebo musím fakt skočit dovnitř? Jakoby záleží, jak to je udělaný, ale je dost pravděpodobný, že jo? Kámo, ono by to možná i šlo, jenže já jsem si řekl, OK, tak tady už se rozjedu, abych tam doskočil a ono to jde trošku do zatáčky a schodilo mě to na druhou stranu, než je ta trubka, že jo? OK. Takže znova, no. Kámo, já si to asi dal? Nekecej. Já si to asi dal? Nice. Já bych ti to hrozně rád popsal. Ohohoho! Yes! Kámo, tohle šlo cheatnout. Šlo to cheatnout? No tak vidíš. Nice. Kde je můj checkpoint? Není. Je checkpoint. Nedostaneš nic. Jo, kámo, tohle to šlo asi cheatnout. Ale já jsem to dal legitimní cestou. Takže z toho mám vlastně jako trochu radost. Jo, máš z toho o něco lepší pocit. Mám z toho o něco lepší pocit, že tuhle mapu pojedu bez cheatu. Já to beru jako takovou formu čekání na tebe. Jo, takhle, jasně. Já si tam můžu stoupnout, že když tak jakoby spadneš na mě a to tě ještě trošku posune. Myslíš, jo. Já jsem přímo po tebou. Jo, ty máš člun, jasně. Okej. Okay. Tady musím pomalu, protože vidíš, jak to jde tady doprava. Ale mě to schodilo mě to na pravou stranu místo na levou, že jo. Když jsem se rozjel. Já jsem ty přejezdy, ty ale jezdil, no, jo, chápu. Myslíš, že to je... Mně přijde, že je ten checkpoint posunutý hodně dozadu na tu trubku, aby to nešlo vzít ze předu, jako vypadá to tak. Vypadá to tak, jakože to tak asi bude. Ty jo, a tak co mám dělat? Myslíš, že to mám zkusit vyjet normálně? Jako zkusit to můžeš, viď? Yes! Yes! Kámo, já už jsem chtěl začít křičet, že to je hodný. Nice. To dalo ten čul, nice. Vítej, Tomáši. Kámo, tak tohle bylo fakt zlý, mě se mají udělalo špatně z toho, ti říkám. Hele, teď to tady úplně easy, teď to tady projedeš, yes. Kolem, tady skočíš skrz. Moc to nejde ovládat teda, jen bych rád řekl. Já jsem vzal dovnitř, ale ty stačí, když projedeš skrz, s mezerníkem, když držíš mezerník, tak to jako kdybys zatáčel líp. Aha, jo, tak to je ono, já jsem se vůbec nemohl srovnat. Pojď Tomáši! Je. Yeah. jsem trefil ten kontejner. Jo. Mohl by to prosím proskočit. Dobrý. Nice. No, a jsme teď vem ten checkpoint. Teď vem ten checkpoint a pojď a rovnou to tady cheatneš. Okej. Okay. Tell me how. Tady pojď za mnou. Jakoby obej tu trubku a pojď sem. Tady okay. Podle mě přejdeš tenhle konťák. Jakoby doprava jeď. Jestli můžeš. No jakoby můžu asi. Ale já tě nevidím. A teď kámo, když se trefíš do dobrý vlny, tak podle mě přeskočíš tyhle konťáky asi na checkpointu. Jo, podle mě jsem měl vzít ještě nějaký jo, checkpoint. Jo, ty tam máš možná ještě nějaký, ale pak se musím dostat sem. Jaj bože, kámo. Já si to tady snažím ulehčit, Tomáši, aby jsme tohle ale... projeli spolu. Nad sebou, jo. Kámo, tady je... Jo, tady je tenhle no, vlastně ještě. Jenže mě to je kámo, já jsem do něj skočil, ale... Jo. Hele, vidíš ty boosty, vyjď si to ještě jednou. V jedné části vidíš, jak se ten boost přeruší a pak tam je znovu další. No.
Tak těsně předtím, než se přeruší, tak vyleď ven, prostě doprava zatoč. 2 hours later. Dal jsi to? No, mám to. Jo, mám nice, to. Nice, Tomáši, nice. Gratuluju. Teď no, musím to trubkou nahoru, jako jo? O, to je extrémně těžký, jako jestli chceš, můžeš, anebo to teď můžeš obět, protože ten checkpoint je tady u mě. Ok, tak pojď, no počkej, ale tam budu muset přeskočit ty kontejnery nějak. Jo, ale to je easy, kámo, to je prostě, když ta voda je dost vysoko, tak ty prostě jenom jedeš rychle. To půjde, já se jenom musím trefit přímo na to díru. Kámo, to bude možná jednodušší reálně. Jeď. Ua! Mám tam jak, mám tam zkusit stoupnout, jestli to nepomůže. Protože ty podle mě přes země že bych jako skočit. Přes tebe, že jo? Yes. Možná ne. A když by si vzal ten checkpoint tady z boku prostě? To mi ho asi nedá, ne? Počkej. Nevím, zkus. To nebude tak hloupě udělaný. Ty jsi ho vzal. Kámo, tak to je fakt, to je jako fakt zlý. Dobrý Tomáši, tak jo, Tomáš se dostal konečně za mnou. A můžeme pokračovat. Možná jsem se trošku tady zasek, ještě vidět. Ne, teď stačí, aby si vyskočil ven, Tomáši. Já to vím, už, no. To už jakoby... Není absolutně těžký. Hele, já tady zatím jdu dál. Tady tím jako raketovým autem, který nenávím. Jsem venku, okej. Okay. Nice. Tam, jo, tamhle ten transform. Kámo. Tak to je krásný. Gratuluju, Tomáši. Gratuluju. Takže, že to bude vzít ze strany trubky, to bych fakt nečekal. Počkej, s tím se dají skočit, mám pocit, že jo. Ečko, no jasně. Ečko a Xko. Nice, tohle bylo easy. Tohle bylo easy, dobrý, počkám tady u toho skoku. Hele, tady to je úplně easy, tady prostě jako se narovnáš. Narovnáš, skočíš a budeš. Dáš Ečko, trochu nahoru a Xko. Trochu nahoru a boost, no jasně. Simple as that. Stačí nezatáčet doprava nebo doleva. Dobrý. Ale tady je hodně velký prostor. Pořádku, kámo, tady jako by, kdybych se musel trefit na nějakou malou platformu, jak by to bylo horší, ale... Ale tady je, spoustu prostoru, kámo. Takže to je fajn. Kámo, tady pojedeme ze strany, mi chci říct. Ne. Ne, dobrý. Vem ten, ne, mimo, ne, kámo, já jsem zapomněl vypnout ten boost. Ne. Já jsem, kámo, spadnul dolů, protože jsem si nevšiml, že ta platforma končí. Nice. Ne! Nebo! Nebo! Taky jsi přetočil? Ne, přeskočil jsem to. Přeskočil jsi to. Taky dobrý, no. V pořádku. Ha! Kam letíš, vole? Tak nic. Hodně vysoko míříš. Kam, já jsem prolítl třeba půl centimetru vedle toho, on mi to nevzalo. No ne, no, to si děláš srandu. Kam, já jsem letěl přímo do toho, neskákej na konci, nedávej ten skok, jenom si nejpůst. Stačí dát boost, jestli jsem to dal. Kámo, já jsem byl úplně těsně vedle toho, to mi ne... Literárně stačí dát jenom ten boost. Jo, kámo, jo. Já nechápu, že jsem to nevzal, ale... Tak pojď, Tomáši! Já jsem do toho chtěl zatroubit a vyskočil jsem, no, pěkně. Vem to, vem to! Kámo, znova! Kamo. Tak já se jdu zatím podívat, co to nás je po druhý! Čeká. Jak to, že to... Kámo, jaký to má hitbox? Tak já vezmu dvakrát přes trubku, kámo, vezmu checkpoint, aniž bych do toho... Ale tady ten ne. Ne. Ale tohle nevezmu, jo? Ne. Když letím přímo na to. GTA logika občas jako opravdu mě dostává. Okay, tak teď. Kamu, kde je ten checkpoint tady? Kámo, ten checkpoint je na druhé straně té stěny. OK. Tam půjde skočit. Podle mě, když se narovnáš před tu stěnu, kámo, yes. Čum. Počkat, cože? Co pak? Jakože z druhé strany tady toho. Tady, takhle jak stojím, tak na druhé straně ten checkpoint. Podle mě, když se narovnáš, skočíš nahoru a dáš boost a přeletíš to, tak jestli se ti podaří spadnout dopředu, o, tak vezmeš už to vidím, checkpoint. Už to vidím. To snad ne. Kamo. Boost. Ty jsi to vzal? Ne, proč nemám boost? Kamo, já bych to vzal. Já no, jsem byl narovnaný. Boost, když jsi ve vzduchu. On se ti resetne až ve chvíli, kdy seš to? No jasně, kámo, já jsem byl narovnaný proti tomu, takže bych to jakoby dal, že jo? Že kdybych měl boost, tak se do toho pustím, normálně. Ne, ale ty se nesmíš dotknout té stěny, jinak tě to dá na druhou stranu. 5 minutes later. Kámo, nechceš... Nechceš udělat to, co si myslím, že chceš udělat, že ne? Co?
Já to zkusím udělat. Jako, teď nevím, co myslíš přesně, Tomáši. To je jedno, já... Uvidíme se, kámo, na Cibulce. Pojď. Sejdeme se v Bibione. Jo, jenom bych se tam musel trefit, teda. To je jako jedna taková malinká... Ještě věc, co mi chybí? Skočit rovně. Ale jas, to půjde. Ona tam je na to stěna, takže ty musíš jako být hodně nahoru a dopadnout tam. A nebo to pustit brzo a zastavit se. Ne! Kámo, to je na schvál. Kámo, jí bylo jasný, že tohle budeš ti udělat, tak je celá ta platforma je nakřivo, aby tě to vždycky hodilo na druhou stranu, vidíš to? Ne, ne, to tam jsem. Ne! Já to nedobrzdil. Mm-hmm. No, skočil jsem tam dvakrát po sobě, já to jenom kamo, nemůžu dobrzdit. Kamo. Ty jsi to vzal? Kamo, ne, jedu si pro to, jsem tady. Kamo, chyt mě. Mám checkpoint! O ne, ne! Kamo, postav se úplně nakonec. Jakoby na šikmo. A já se o tebe zastavím, jestli máš už checkpoint. Jo, jsem tam. Nice. Týmová práce! Pojď. Chyt mě, Tomáši! Kamo, ne, ty jsi byl na šikmo! Já jsem jel za tebou, ne, abych tě prostě chytil. A ty jsi úplně zatočil pryč. Dobrý, další pokus. Tomáši? Pojď. Vlevo budu. Pojď, ještě rovně. Nice! Jo! Díky! Dobrý, to jsme měli. Easy. Už jsme v pohodě. Tak jo, kam teď? Tady, do letadla. OK, letadlo, ale na letadle nemůže být nic těžkýho. Tady dole výhoda. Je nějaký checkpoint. Letadlo, jo, to musíš lítat vzhůru nohama, když vidíš, jakoby, že to je vzhůru nohama. Jo, takhle. Jo, ono se ti to udělá modrý, jasně. OK, tak to bylo v pohodě. Teď kam? Já v klidu. Předpokládám, že tam bude další. Jo, ale ten je klasický. Já ho nevidím. Jo, tamhle, jo, dobrý. Nice. Tohle se opravdu na pár checkpointů zdarma, už bylo na čase. Jako jo, no, už jsem se na to fakt těšil. Zatím celkem jednoduchá mapa, není už pravda. Jo, kámo, easy, vůbec bych tomu nedal třeba 30% nebo tak. Kámo, já tomu dám like. Já bych tohle řekl tak kolik bys řekl, 40%? No, něco takovýho, 40. Okej, tohle je hodně checkpointů zdarma. To je dobře, kolik nám zbývá? No, 6 ještě, teď 5, ne? Yes, máme další, 4. Dobrý. Jakoby nevím, jestli už jedem do konce. Kam podle mě jedem do konce. Myslíš? Nekam, tady budeš tady nějaký poslední checkpoint jako... Tunel. Ne. Nevybuchnul jsem, Honzo. Jakoby, jestli ti to tak připadalo. Hele, já jsem tam zaparkoval. Stačí, když přistaneš. No, ono, jakoby ten checkpoint je v zatáčce. To nevadí, normálně drž S-ko. To jsi to udělal. Kamo, vlak! Ne! What the ne. fuck? Kamo, já jsem dal vlak! Ne! Kamo, tohle je hodně rozjetý. Kamo, teď tam je vlak, jak tam mám jet? Teď už to půjde, odjel. Kamo, jsem zastavil. Počkej. Drž esko, couvej. Couvej. Chvílečku. On se normálně projedeme jak lidi. Kamo, počkej. Jedem! A já potřebuji prostor. S tím se nedá zatáčet vůbec. Dá se troubit? Nedá, kámo. Můžu se ptat, proč nemá klaxon prostě letadlo? Proč bys stroubil s letadlem? Proč ne, kámo? Ale opatrně, když pojedem pomalu, tak se nic nemůže stát, Tomáši. A jalo, já to prolítnu. Jalo! Kámo, já musím couvat, jinak vybouchnu. Kámo, víš, proč tam podle mě je tohle? Jsi stříhal ten Reddit GTAčkovej, že jo? No a tam to bylo, jak tím prolítává. Jo. No jasně. Máš, za chvíli tě budu předjíždět, okej? Okay? Ne. Za chvíli tě předjedu. Nevybouchneš. Kamo, kdyby se vybouchl, jak se omlouvám. Ne, kamo, já tě zabiju, jestli vybouchnem. Možná se na to teď jenom snažím dát tlak, aby si narazil a vybouchl. Ne, kamo, vůbec to na mě neskoušej tohleto. Kamo, jestli tady teď přijede vlak. Kamo, jestli teď přijede vlak. Do prdele. Kamo, co? Vlak. Vlak. A na jaký straně? To je jedno! Prostě tam je křídlo! Kamo, rozsekáť jenom má, ti říkám. Že já musím rozsekáť. O ne,
O ne. Projedeš? Bráško? Vejdeš sa? Ne. Ne. Kámo, proč? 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 Musíš letět rychle. Kámo, ještě je to udělaný tak, abys to nemohl přeletět. A ty můžeš obletět, ne? Ne. Jak to? Jo, už jo, jo. Mě se to podařilo vyrovnat. Jo. Ale já jedu. Já to prostě letím. Kámo. Tomáši, ne. Yes, já jsem to projel. Já jsem to projel legitimně. Kam, proč ten? Já bych ti jenom rád řekl, že ten tunel jsme vůbec nemuseli letět. Ten checkpoint je ve vzduchu. Ten checkpoint je ve vzduchu, takže když to celý proletíš, tak musíš stejně vyletit nahoru. Já jsi to teď proletěl. Díky za informaci, Tomáši. Pojďme. Rád pomůžu, když můžu, pomůžu. What the fo? Počkej, kamo, mně se podařilo hodně zpomalit a zatočit a dostal jsem se přes tu stěnu, přes kterou se asi nemáš dostat. A pak jsem prostě jenom doletěl ve vzduchu k tomu checkpointu. Ale hele, já zase můžu mít dobrý pocit, celý jsem to projel, okej? Kamo, já už byl na konci, já už byl na konci u toho železničního přejezdu a najednou přijel vlák, kámo. Nice. Honzo, rád bych ti řekl. Ty jsi to dojel! Že jsem nejen dodělal runmenty, ale ještě jsem vyhrál! Ano, Tomáši, jako... Sice tady bylo pár jako takových proměnejch, okej, ve stylu, hej, ty stihnu to dojet. To stihneš, to už je za zatáčkou. Bylo tady sice pár proměnejch, Tomáši, ve stylu, hej, já to nestihnu dojet, Tomáši, to jsi to udělal? Tomáši? Tomáši? Mám pocit, že jsi právě dostal DNF ve vlastním videu, Honzo. Tomáši. Kamo, a teď vidíš, jak se cítím. Kamo, když jsi metr před cílem a dostaneš DNF, víš, jaký to je? Ty víš, jaký to je, bejta! No. Tohle je konec. Konec videa. Hledá se novej editor. Novej editora, kamarád. Pro Runmenty a 3 dejte 2 lajky. Kamo, 2 to nedáme. Kamo, tak 3. Ne, 1. 3. 1, kamo, 1. Já dám like, 1. Okay, tak 3. 3 lajky. 3 lajky pro pokračování. OK? 3. Díky, že jste koukali. Mějte se krásně. Čus. Do that funky dunk.